Víš o tom, že Honza požádal Adel v ruku? Je to pravda? Kde to máte, kámo? Kde to seriózně teď máte? Kde jste o tom slyšeli? Pošlete mi to někde. EG? Jan Kulas požádal Shopaholic Adel o ruku? Kámo, ta má víc žádostí o ruku za poslední rok, než já, ty vole, jsem měl holek. Za celý život. To je smutný. Jako z mý strany spíš je to smutný. Já už za to sám, kámo, já začal to platit, jakoby. Já už nevím, jak to jinak mám udělat. Kámo, nevěřím tomu, já se omlouvám, já nevěřím tomu, že tady tím dvou nezaplatili, aby tohle to udělali tady na stage. Nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že jim nezaplatili. Za mě to je požádání ruku na objednávku. Obvykle to je jakoby smrt na objednávku, tohle je požádání roku na objednávku. Jako za mě, kámo, nevěřím tomu, že viral face, co to je, kámo? Viral, jo, face life? Co to je, kámo, jako vůbec? Tady. Kámo, tak ten borec má nejsilvější fotku na celém českém internetu. Výborná práce. Tak, dámy a pánové, přistupte blíže. Kdo, kdy se rozejdou, sázky bereme, 1, 2, 3, 4, pojďme vsázet. Kdy se rozejdou, kdy skončí sňatek, pojďme dávat sázky. Sázky, chat. Viral life, co to je? Co to je, kámo? Ha, cookies, legenda. Celkově za přípravu na Clash jsem dal asi maximálně 5 tisíc. Kámo, co to je za Instagram, kámo, pivo? Budu potřeba se kouknout do popisku, mám tam svůj merch, budu potřeba se ho pořídíte, má tam samozřejmě novou golden edici, takže budu potřeba se ji pořídíte, taky tam samozřejmě máte odkaz na hackery, který jsou na Levnoshopu i... No, když jsme u toho, kdy ty vole Adela požádala o ruku, teda, ne, obráceně, kdy požádal o ruku Honzík Adelku, tak jako, co k tomu kámo dospělo, děkuju, jako? Děkuju za to myšlení. Děkuju, Kači. Lidi, já to stejně budu za chvilku vypínat, já mám málo baterky. Já mám 16%. A to budu vypínat. Sumička, Martino, děkuji. Kráču, děkuji. Děkuji za klobouk. Díky, Monik. Kámo, sorry, ale to je mega vtipný třeba. Sumička, Martino, děkuji. Ten klobouk je mega vtipný. Kráču, děkuji. Děkuji za klobouk. Díky, Moniko. To je mega vtipný. Aleše B, děkuji za srdce z prstu. Srdce z prstu. Tak to je pořád 2000 veselý. Ano, to je jedno, až já se na to tak budu sama. Miluju Honzu, Honza, ne, tak si ho miluji, mě to šupí. Bože, ho někdo chce, já se tak to řeknu. Budou lidi spokojení, když to bude se mnou, víš co? Nebudou říkat lidi, aspoň si v pořádku. No, slušně děkuješ. Ježíš, Renato, nediv se po tom, co jsi udělala. Po tom, co jsi Renato udělala, tak se mi nedivilo, že se s tebou nechci bavit. Děkuju za růžičku. Eli Řáčů, děkuji za osvědčování. Ještě jednou, Michale, moc děkuji za ty dva drahé dárky. Děkuji, Míšo. Všichni sledujte Míšu. A co dneska prostě tak chová? Eli, děkuji za zmrzlinu, Vicky, děkuji za růže. Bože, se přijde nějaký kluk za chvíli. Že tady nebaví jenom ty samý holky. Taky můžu poděkovat nějakému klukovi, jak to dělá on. Děkuji, když on může děkovat holkám, můžu děkovat klukům. Děkuji. Jak on, tak já. Mně to je jedno si děkuji klukům, lásku. Sečkuji. Vidíte, jak se ke mně chová a to chce u mě bydlet? Asi ne. Děkovat. Asi ne. Děkuji. Fakt radši budu sama s tím pejskem, lidi. Eli, děkuji. Tisíckrát radši. Vydržte, já tady jenom blokuji jeden účet.
Kámo, to je popíči, že kámo, on jí požádal teď o ruku a ona se k němu takhle chová. Kámo, víš, jak on musí mít takovou oddanost tý holce? Budeme na tebe náladu, když se zastaneš. Vladis, děkuji. Když se přestaneš zastávat, pak se s tebou budu bavit. Děkuji, Charlie. Kristian, děkuji za další vodbe. To blázníte. Michailo, děkuji. Ihličku, děkuji. Míšo, děkuji za srdce z prstu. Děkuji, Miško. OK, Kac, děkuji. Děkuji. Barčo, děkuji a vítej, Baru. Líčky, doufám, že tady ten stream někdo nahává, protože to bude na YouTube. No to bude, no. A jsi celý ty. Co? Srdně dlouho, vole. Když já spolu vidíš, že to jenom děkuju. Mě to nezajímá, srdně dlouho a víš, kam můžeš jít. Daniel, děkuju. Já už jsem se svou trpělivost fakt ztratila. Léču fakt Brusel. Tak. Děkuju. Jsi celý ty, chovat se jako někdo. A jsi nikdo. Jako nikdo, Baru, děkuji. Já až se nebejde stát. Honzi, práce, to bude těžko, vole, když nemá ani živnost. Víš, že ještě by nepřebral moji práci. Ajajajajaj, počkej, Honzík nemá ani živnost, tak tady ty dárky daní. Ajajajajajajajajaj, že by čvojčička, To, to by se mu tak líbilo. Ajajajaj. To by si mohl zkusit jedno. Nějaký daňový úniky tady? Děkuju, Ládis. A klid. Jo, děkuji Petrova, děkuji Michalu, děkuji. Nič, ale nesměla o tom sledování. Honza je zlej. Děkuji za ručku. Děkuji za osvíčku. Normální ty vole profil, který ví, že mám pravdu. Děkuji za ručičku. já tu dvojku, kámo, fakt miluju, jakože. Jakože to je nejlepší dvojka, co jsem kdy viděl. Třeba čum tady, hele. No, tak to bys měl začít být na mě hodná, protože já na tebe hodnej jsem. To určitě. Ty? Kde naposledy na pomoci? Já vím 6000 lidí. Ty pejčo, 6000 lidí, jo. To já na tebe hodnej jsem, snažím se s tebou mluvit slušně. Jasně. Dobrá pohádka. Děkuji. A teď mi řekni, proč se stalo tohle? Kámo, já, pokud kámo to dělají tady ty píčoviny svoje, že to fakt dělají a tady se doopravdy vzali jen, nebo že jí požádal o ruku jen tak, aniž by dostal, nevěřím tomu. Za mě doopravdy dostali oba dva zaplaceno za to, že jí tam požádá o ruku. Nemusí to být pravda, nevím to jistě, za mě je to kámo normálně zaplacený to, aby tam udělali takovýhle divadlo, aby lidi přišli na jejich debilní Instagram, který je úplně v hovně. Takže úplně v hovně. Protože když se podíváš, kámo. Já to nemůžu, ty se mnou nejsi šťastná. Já tady nechci spolu bydlícího. Dobře, já dneska odcházím. Počkej, prosím. Ne. Čepo. Říkám. Bipolár, vole. To je v píči, no, tady to. Tak je tohle možný, kámo, prostě. Pozor, jo. A že nějaká kartářka nám předpověděla rozchod. My se s Honzou jen tak nerozejdeme. To máte docela smůlu. Máte prostě smůlu. A na internetu, ať uděláte cokoliv, mě se nezbavíte. Já zůstanu na internetu a budu dál vydělávat i tomu. Bylo to stejný jako u Davida, trošku trůl, no. Moje práce na živnost. Smůla! Další roky jsi šopoholik Adel. To je kámo prostě píči tady to. To je kámo nejlepší vztah na světě. To je fakt nejlepší vztah na světě. Tak, myslíš vážně? Právno, děkuji za orka. Se podívej, jak se chováš. Já nebudu pořád skákat, jak ty chceš. Nemusí skákat, stačí, že mě budeš milá náhodná. To nejde být každý den, než sluníčko, no. Jsou i špatný dny. Tak to prostě bohužel. Vlastně dobou svoje. S tebou taky, no. Já nevím, pozor tady na ten nábytek. Kupovala jsem si ho já. Jo, tohle. Kámo, nevím, tady ta dvojka je kámo třeba... Proto mi přijde, kámo, tohle z to. Chodím. Víš, že se nehozím. Nevím, no. Za mě úplná píčovina, ty vole. Ona prodá Honzu na bazoš, kámo, prostě šestý kokotí.
Kámo, jakože přejme jim tu lásku, vole, jestli jako fakt předvádí to ty vole na tom internetu, jak se oni se chovají, jakože jako celá ta jejich habaďura je o tom, že se oni hádají a chtějí ohledně toho udělat nějaký drama. Za mě jako to tak ale není, protože takhle to bylo i s Davidem, takhle jsme si říkali i s Davidem a prostě to tak nedopadlo, jak to dopadlo, to jak dopadlo. Ale furt za mě je to prostě Kazma, jakože... Mě nikdo z toho jako nevyvede z tady toho omylu, že prostě za tím, nebo nemusí to být Kazma, ale někdo za tím kámo musí stát. Nevěřím tomu, že ty vole, tohleto jeden člověk prostě zvládne něco takovýhle. Nevěřím tomu. Prodá Honzu Space Cam? Kámo, prosím vás, vole. Ach jo, vole. Z toho nebych mohl udělat videjko, ty vole, z tady toho celého, co? Já jsem ale neudělal intro, aj, tak můžu aspoň udělat outro. Tak jo, dámy a pánové, budu moc rád, že dolů komentářů napíšete konstruktivní kritiku, co si o tom myslíte. Tohle byl můj subjektivní názor, který vůbec nemusíte brát, ale za mě to tak je. Děkuji mnohokrát za velkou podporu, co mi tady dáváte, zanechte tady lajky, komenty, odběr, to moc rád. Všechno důležité máte v popisku, jako třeba můj merch, budu se ho pořídíte, nebo taky samozřejmě hackery, budu se pořídíte i ty, kteří jsou na Levnoshopu, což je až sponzorský e-shop našeho house. Takže již tak, a mějte za ní krásně. Ahoj!